Tyka, ty si prostě vidět přejiště dílost, tak víte, že prostě kámo nečka tý... Je na kukandě, takzvané kukandě. Kukandě. Termotaška. A taška ještě. Dnešníček, dnešníček. Termotaška se hodí, ne? Je dobrá. Je funkční, dobrá. Tak. Pane Havrancov, scháníte, jo. Termotaška. Hezka. Děkujeme, já jsem právě scháněl termotašku, že depo. Dostal jsem teda pitíčko z kebabu. To jsem ještě dal na Insta, na Instač. A na se. A ještě za voz, jo. Takže jedno si teda s dovolením dám. Jdu koupit šášovce slaj, rychle koupit slaj. Ještě nevím, jestli si rychle půjdu zaběhat nebo zaplavat. Necháme slaj open, ale dobře. Taška, kurve vedro. Ještě jsem musím s Denisem, s tím, ice ledovým mužem, Denis, jak to máte na Instagram? Potržítko denis.drbal, kde jsem na Instagram, je vlastně můj oficiální trenér a má TikTok ledový muž. Já už jsem opuci dělat začít nějaký videosáky, to, tyjo, Denis, dneska jsem musel chtít, to by to bylo třeba jakoby zajítra nebo veď, tam, já už tam nejdu, tam je nějaká konstrukce dřevěna, musím mě třeba hodila, bych třeba potřeboval, to jsi mě hodila. Vždycky říkal mu děda, já říkám, no co to máš, dědo? Nevíš, kdy se to bude hodit, lepší ať je to doma, co je doma, to se počítá. Nicméně, výběru budou čučeti. Kde je ten Liboroseček? Kde je? Zřejmě bude mít od psychopata. Cigarety, tabáček, nějaký vajnos, takže kde je? Slaj neboli slis. Ale spáda není. Opening! Takhle vypadá to na dešťos. Nicméně, sledovým můžem to mám dovolené na 4. Pokud nebude nějaký brutální dešťos, tím pádem bych to vždycky byl jen Liberoseček a maličkatý postramem se schovávat a přemístit do výběru. Tyjo, a fakt to vypadá dešťos. Teď je mega dusno úplně, že jako mega. Kolik je? Jsi ještě na dvě, ale venku to vypadá úplně najsilně, že nevím, jestli to dopadne. Natáčení s Denisem. Že to vypadá spíš nenajsobně. Já si půjdu dát psychostodulku, protože nové boxerky jsou vynikající. Uvidíme. Necháme to ve stádiu open. Tak jde. Jdu na trénovost. Tady si to dneska necháme out. Jasný. Nicméně Liberosečka maličkatý. Nevím. Kam zalezeš? Tak jde, venku stále prší. Já budu muset něco zařídit. A... Protože jsem zapomněl, že Liberosečka maličkatý mě dluží 700, jo? To znamená, že beru si litr. Litr si beru. A dávám mu 300. Je to kos. A my jedeme. Opening. To není 17.30, doufám 16.30, ne? No kolik je hodin? 3.30, 4.30? Asi jo? Kurva. Nyní se jdu do pece, vole. Musím jít na otočku. Vyzvednu mámušku a... Pff. Takhle, hlavně nebylo zposlední tepláky a psal mě panky, že ho potkal někde a že ho doprovodí do Big Bayru, ale tady tam jenom přinese masa a odejde. Takže uvidíme. Já už jsem tady, vole, jo? Za chvilku to najdu a jdu do prdele. Signál nebo co? Či ne? Já mám výhledově. Tak, pím. Já jsem přesně pod sněžkou. Sněžka tady není vidět. Tady bude svíček má maličko. No co pak, povídej. Jsem doma. Jo, a mi pak jít tam doprovodil, prej. A ne, to je Robert na kárce. Je tam panky? No, je vzadu. Jo, tak jenom, že si vezme maso a jde do prdele, ať to neotravuje. Jo.
Já se stavím večer, jo? Dobrý. Jo. Tak dobrou. Čau. Čau. Co si o tom myslíš, pane Krakonoši? Sněžka. Ty jo, abych se tam vyšláp, ale musím jet. Byl pátek, tak tam prostě běžím. A měneme opening. Ty jo, už se dříve i smívá. Máme nějak 8:45 people, takže jdeme tam podívat. Panky psal, už asi 3 hodiny, že tam jde na chvíli jenom. A nic měl tady pro librosečka toaletní papír, savo, osvěžovat vzduchu, tabák, dvě papírky a ještě teď jsem koupil krabicák. Měl vlastně už jenom poslední nějaký zámecký litr krabicák na 45, to samý hladičkový a cída. Yes, of course. Jo? Takže tam jde zjistit situation. Jako můj tip je, že tam panky bude. Jo? Jeho chvíle bývá třeba 3-4 dny. Ale uvidíme. Třeba je nějaká jiná změna. Tak, jinak Libro se nějak dostal, nebo že ho přivez Bruce Willis na kárce. Jako jak na kárce? Pojel kam jel na kárce? Chápeš to? To je nějak zvláštní. Vidíme tu chvíli. Pana Chcankyho. Nebo si vždycky jsou Chcanky, tak jsou vždycky nějaké atrakce. A on si tylko ještě. Nebo si asi bude. Jo, už tam slyším. Zase vám nechcený. Nebo rozečku. Je tam? Je tam Liboros? Ne, na čundru. Já tady ještě mám nějaké věci pro tebe. Co ti ještě musím dodat? Ten tady ještě koukám panky, ne? Jdu se na ně podívat. On ti mi nehodil kánku skoro do lebe. Vím, když mi to spolu dále, ne? Když se můžeme na zemi přeptat. Máš tady ještě Liboros nějaké věci? Ne. Víš o tom? Dáš tady toaleťák. Ne. Mízička? DJ? A co chtěl přesně zase dělat nějaký píčoviny? Bylo hrát jak dobíte. Aha. Krápal v lese. Já jsem jdu podívat. Já jsem ho vysekal z ránku. Jo. Ukradli mu kolo. No jo, jsou mají věci. No. Raněj. Tak, máš to ještě Libros u mě? Já jsem tě ještě vzal. Co jsi ti vlastně nedal? Tabák tam máš, savo, osvěžovat vzduchu, dvě papírky. Vzal jsem teď konce koupil, jestli to bude štít nebo ne, jeden krabicák zámecký, jsem ještě teď byl u žabky, nic jího nemají. Nevadí. Chceš to ještě taky tomu? No. Protože já jsem vzal ještě pro ládička, jestli tam bude jen krabicák. No ládiček nevěř zdavě. To jsem vzal ještě jako aspoň, no ten krabicák tam jsou 45 korun. To jsem prostě vzal nouzovku. No. Už je slyšel, jak to uklidu. Čeho tam máš? Savo, osvěžovač, tabák, dvě papírky, toaleťák a tady to mám teda pro ládička, jestli tam najdu. Nevím, a zde to přijdu moje klasicky ráno. Chci jen to přivést na kárce? Jo. Ale odkáď? No až z toho, z té třídy, jak se zadaří kluky. Jestli, ne, on je blbej. Palackýho? Ne. Vy jste jeli autobusem, jo? Tady, jak máš, jak jdeš tady od Alberta, rovně po té silnici, tak se tam si je u sloupu. No to je kousek, jako. No. Tak já se jdu podívat, co se tam topí. Že panky říkal, že bude na chvilku, víš? No, co to jako je? Je, tak si vypneme muzičku. Já myslím, že to je panky. Ne, to nevím. Ten už odešel? No, byl tady fanoušek z studenka. No. No. A šel. Nebo jestli to mám na maso. Jo to jo, ale panky tady je nebo tady není? Není. Jakoby je a není. A dneska bylo hodně, jo? Jak to a není? Co to znamená je a není? Měl jsem tady batoh. Co? Batoh si tady nechal, batoh. Já jsi nechal batoh, kurva, má telefon, tam očká. Jak jsi nechal to batoh, zase se vrátí, vždycky bude s tím píčovina. Oni říkají, že to bude na chvilku. V 5 hodin mi říkají, že to bude na chvilku. Chápeš jo? Znáš panky, jo? Tím to nejdobrý. A zase nadal stánku. Nemůžu,
nemůžu na něho říct ani slovo. Vždycky to dělá pičovní, kámo. Minulý dělá kárku vole tomu do. Dobře, dělá pičovní. Vždycky. Ale již vždycky. Vždycky to dělá pičovní. Dneska byl hodnej, no. Ale prostě. Ke mně se zachoval vždycky dobře. I slovo znám dělá pičovní, takhle. Vždycky všude, takhle, vždycky všude. Ale. Tak má rád, to prostě dává stany, likvidovat všechno, ničí a tak dále. A to vybral. Sedí tam. Kde kam šel, jakoby? Oni šli s Maroškem nakoupit. Takže se zase bude vracet? Kurva, vole, má telefon ten močka? No a co? Ještě jednou mi to řekni. Ještě jednou mi to řekni, co jsi teď mě řekl. Jo. Ještě mi to řekni, no a co, jednou mě, to řekni, vole. Až se mi rozmátí držku, vole, rozštípe ti držku, tak abys nebrečil, ty vole. Vůbec neznáš Pankyho, vole, znáš Pankyho? Já ho znám, no. Tak mu řekni, co je zač. Jenom trochu. Řekni mu, co je zač. Jenom. Kurva. Konečně, Aleši. Je to močka? Panky? No. Asi, jo. Kurva. Aleši. Ale tady je Panky s fanouškem, no. Konečně, Aleši. Zase, no, maskáče. Jo, tam jsi totálu, vole. Je to jedno, vole. Tam mi nebyl drzej, vole. Na to jsem zvyklý, víš? Aby jsem nebyl ty drzej, vole. No, to aby vím. Nebyl drzej, to změrně, jo? To vím. Víš co, my jsme spolu si nepásli, vole, a ty jsi trošku někde jiný než já. Tak aby jsem nebyl drzej. Takže když tady ta močka pocá nebude, tady prostě nebude. Spanky, vole. Že já jsem to chtěl rozkopnout, to píči. No. Jak můj problém, vole? No, já sám přišel. Já mu dneska zavolám, vole. Prostě vždycky dělá píčovinu. Vždycky tady udělá píčovinu. Minule hodil kárku, prostě Vyrčovi byl skoro do labe. Vždycky tady udělá píčovinu. Vždycky něco rozfláká, vole. Vždycky je prostě píčovina. A co s ním? A dobře víš, co? Co s ním vyhodil? Já vám udám stopping. Víš, to je stopping? Ne, já jsem tady. Já vím. Stopping je. Au. Vážně. A ty trošku ve zpátečku s tou trzostí, jo? Víš, já jsem tak chvíle. Já vím. A když nastane si drzej, vole, tak buď vole, drzej na koho chceš a ne na mě. Tady no, vole, tak... je to číslo pochcaný, vole. Kde má ten Baťok pochcanej? Ten Baťok mi dej a mu hezko odnesu. Kde má ten Baťok? Ten Baťok kde je? U koho? A teď odešel asi ne. Mám tady něco rozkopat? Budeš se s Vanouškova? Nebude tady, jsem řek. Jsem s Vanouškova. No, kde seš, prosím tě? Čau. Já, venku. Jo, protože tady máš Baťoch. Kámo, já si dneska přijedu, jestli tady budeš, tak já mám obrovský zlou náladu, kámo. Obrovský zlou. Já si to říkal, v pohodě. Já ti to říkám. Jo, my se domluvíte, budeš na chvilku a ty jdeš s fanouškem něco nakoupit a protože tady máš Baťoch zase, jo? Já vím, já jsem nechal. Na co jsi tam nechal ten Baťoch, na co? Aby nešel s ničím, jako když nabyšel takhle s ničím, víš jak? Ne, já nechápu, jako doufám, že se nebudeš dneska vracet už. Říkal jsi na chvilku. Pro Baťoch jo. A spát tam nebudu, neboj. A proč jsi to nevzal s sebou ten Baťoch? Mám tu židli rozkopat teď, těžkej. Ale já myslím, že jsi vzal batoh, že už jdeš pryč? Prosím? Že jsi vzal batoh, že už jdeš pryč, jsem myslel. Ach, ty tady zůstaneš, vole, kurva, ty tady zůstaneš, jako vždycky tady zůstáváš. Co na mě hraješ, vole, že přijdeš, vole, za hodinu a půjdeš pryč? Však jo, však jsi šel pryč. Dobrý, já si kámo přijedu třeba. Já tam dneska nebudu, prosím tě. Dobrý, já se večer přijedu se to podívat, jo? Jo, dobrý, tak víme o tom, jo? Tak čus, je bingo. Jasný, čau. Čau. Já se přijdu večer podívat, víš? Nečuju se. Ty vůbec kurva nechce to zač za toho člověka. Ty jsi vlastně do videa? Vždyť? Víš, co to je zač? Vím. Všechny stany prořezával, ničil, likvidoval, škodil, vole. To není hodný člověk. Když se naště není hodné, já statuje. Není to hodný člověk. To je jasný. Jo, když se statuje, tak je to zač. On, Žížák a Jura s panouškem, který tady byl, nakoupit do Lidlu, který bojovat. Tak budu akorát, na vrchu. Ale Hanka mě furt brání. Koho? Vysrce na ně. To není hodnej člověk. No. Že teď třeba jakoby střížili, baví se s tebou, jakoby do, ale já ho znám x let. Vy jste mi nikdy nic nedělá jakoby dobrýho, pozitivního. Jednou tady jsme postavili dřevní a ten člověk prostě má to v sobě. Bruce Willisovi, veme kárku a hodí mu skleničku do hlavy. No to udělal, tak to je blbost. I s papírem. Schválně, to je blbost. Stany, protože dáváš zbytečně stany na ulici, kolegům, no jasně. To udělal. Tak to je blbost. Ale kolegům, protože dáváš skleně stany, kolegům. Jak tam ještě jíčí, že všichni stany prořezaný, schválně zničili, že se tomu smál, jo prostě má v sobě takovou skurvenou píčovinu a on ví, že já odlítám. On to vidí sobotu. A on se tady, chápeš to? On ví, že odjde v sobotu. Ale co říká, víš proč? Aleš má o nás strach.
Já odletím v sobotu. No, já odletím v sobotu. Máš rovná strana. A on tady udělám rifuje. A kdo to bude řešit? Policie. Mám problém, že asi budou obdikuje. Možná se i řešit nebudu. Cože? Mám problém, že asi budou obdikuje. On tady, poslouchej dobře. On tady to vždycky třeba překrápne do Zejska. Já odletím, protože já už půjdu třeba 11.10, protože mám ještě jakoby s tím, s čonima, s chorokou, jestli ho znáš, jo. Jo, a teďko on tady zůstane a bude tady třeba do pondělka. No, bude tady chlastat, špetovat, dělat píčoviny a začne dělat píčoviny. Tak to je průsek. Proto ti to říkám, proto je potřeba zamezit, aby už tady dneska nebyl, aby odjel, aby už tady nebyl. Protože on tady zůstane. On třeba mě řekl na chvilku, to tady třeba 4-5 dní. Já jsem mu chtěl dát na vlak, dal jsem mu peníze, poslal jsem mu na vlak. Jednou. A přijdu se, on tady sedí zpátky. Tak ho vzal po druhý. Chápeš to? Ty zítra už jedeš, jo, zítra už, jo. Ne, v sobotu. Jo, počkej, dneska je čtvrtek. Jo, dneska je čtvrtek, jo, sorry. Jo, dneska je zítra čtvrtek. Na jednu stránku no to jenom, on by tady byl pátek i v sobotu, v neděli, v pondělí. Neznáš ho, znáš ho, znáš videí, neznáš ho osobně, já ho znám osobně, ty ho znáš jako osobně. Vysíraš prvního stupně? Já ho znám. Vysíraš prvního stupně? Minule, kdo začal kopat tam do auta? Jak kdo jsem přijel tu značku? A další věci, policie, kdybych tady nebyl já, tak je na záchytku. Chápeš to? On prostě to má v sobě takovou letničovinu. Bohužel. A když se chlastá, dá si nějaký fety, no tak je prostě takové letničovinu. Žeho, mám pro krásný video. Že Libor skončil u Uni. Jo, ono ve Sparkou. A vezme na Sparkou. On jsem nechtěl jít, Libor, že se chtěl dívat tam na Kočandy, tak jsem tam byl na puště. A pak jsem teda přišel. Tak to bylo dokonalý. Já bych se zemůžil ještě nějakou noční kontrolu, ale třeba fakt jakoby noční. Koupil Libor. Fakt jakože noční, nechce se mě, ale udělám noční. A jestli tady bude, protože já jsem půjdu speciálně. No. Tak mu řekněte, je pro batok, ne? Že budu velice, velice pešlivý. A já zatíkám a bohužel mě budete muset otevřít, jestli tam bude. Doufám, že na mě nepojete levou. Cože? No nevím, že tam bude škola, nevím, že levou. To si neboj. Jakože, no není to takové. Já jdu zítra na práci s Ondrou. Vidím zítra na práci, ty kučatě. Ale právě, no. Vidím ty kučatě. Koupil 10 známek. Ne. Nekoupil 10 známek. A co? A jde do prdele teda. A co 10 známek? Tisko mi postav těho, sám říkal. No, ale ty jsi nějakého štíska, vole. Libor potřebuje sám prachy, vole, a jde do prdele. Tak já dneska ráno mi to říkal, že je koupí. No tak on nechce mu kupovat to tisko. Hele, mezi těho... Dneska známka stojí kolik dneska? 37 korun. 30 korun. No, tak mu dá 300 do něj. Nějakého štíska. Ale on to říkal sám dneska ráno. Jo, no tak kdybych chtěl, tak jako jo, ale... Jo, on koupil maso? A k čemu to koupil? Kdo to bude dělat? Ne, to je přes panky toho maso. No já vím, že jsi napsal, ale kdo to teď jako bude dělat? Co si s tím stane? Nevím, jestli nakrájí mermelády. Přijde s maso, on mě psal asi 5 hodin, že tady na chvilku, že přijde s maso a že jde pryč. První je psal. Já tam vůbec nejdu, já nepiju. Pak mi psal. Stavím se na chvilku. Přinesu maso a jdu pryč. Pak myslel, stavím se na chvilku, ale budu tam třeba jenom udělat maso a odejdu. No a teď jaká situace? No teď tady byl Vláďa ze Studenky, kterýmu děkujeme, kde jsem dva rumy, no. Lenos. A pak jí to chlastal? Pak jí to chlastal? No jasně, ne. Samozřejmě, že jo. Pojď, co mi ukáž, když já to ukážu. Já už nepiju, co bys tady... Počkej. Vláďa ze Studenky je nejlepší co mi psal, jo? Já už nepiju, hele, já už nepiju, dívej se, co mi napsal. Já už nepiju, co bych tam dělal, jo? Hele, panky, jo? Já už nepiju. Dívej se. Pozdravit na autočku můžu, ne? Neboj, nebudu tam spát ani dělat bordel. Počkej, tady píše. Pojedu do pce, do BB. Ne, 3 týdny nechlastám a nebudu si to kazit, že se vůbec nepůjde první verze. Pak se půjde na chvilku, pak přijde se jenom maso, ale nepije a ty začal chlastat ruma. No, až se dochlastá, jak to dopadne? Jako takhle, bylo v pohodě. Ale teďka odruší s panuškem, který vlastně ho chce vyporit na vlak. A mají prachy a nakoupit do Lidlu. Chlast. No. Ano. Což tady chce teď chlastat a skárovat se. Vím, že já sem přijdu v noci, večer, a já budu velice, velice prchlivý a přestane natáčet kamera. Tomu věř. Ne, to bude, já tomu věřím. Velice budu prchlivý. Protože já jsem si večer domluvil. Já o čem mluvíš. Mě nasral s tou kárkou, vole. Že Bruce Jirušovi vezme kárku, vole, a schválně mu hodí skoro do labe. Nejenom tohle, to další věci. A já vím, o čem mluvíš. Je to zbytečný zlo tady. A? Zbytečná píčovina. My jsme se tady dneska bavili všichni víceméně, že tady nikdo nechceme. Tady nebyl ani jeden člověk, možná si Milano chce, ale nikdo tady neřekl, že všichni říkají, že tady nechtějí, protože ho znají. Ale Žiželák taky nepije. Jo. Dneska no, si dal rubíček. To si byl spojený Žiželák. Agresivní, nafrčenej, vole. Do toho panky, vole. Co se tady bude dít? Zbytečný. Je to zbytečný. Ne. No taky není. A už začal zase chlastat. To je jedno, tak a já na něj žádnou. Ne, ty, oni. Ale oni se nachlastají a nafetujou se.
A budou tady tady blázni. Ten to ne. No ten ne, ale když to udělali, tak to bude prdeli. Ale víš, že se těším, že s Ondrou půjdeme do práce ráno. A minule vlastně, Žižák vlastně zmátil, když tady byl panky, tak zmátil čenčilatku. Najeli se, nafetovali se a zmátil čenčilatku, to byl úplně naspeedovaný. Já to vím. Ty jsi to byl? Ale proč jsi tě zachraňoval? Jo, jsi jo bez kahot. Že to jsou zbytečný hovna, jako víš. Čenčilato, pojď ke mně. Jako video sáky, jako hele, na video to je dobrý, na video, to mají lidi rádi, ale je to zbytečný. No to muset, jako pěkně nebylo. Ne? Tam to bylo skoro už jakože za hranou. No, to Žižák byl vyhozený, pak Čenčilátka učila zpátky, já jsem vyhodil. Jo, no. Oni já to vím. Oni mají nálož. Já to vím. Dal nálož. Jo, ale jsi řek, vemeš si ho zpátky, něco ti udělá, seru na tebe. Ale Žižák se dá skročit, Žižák, bo Žižák vůbec nejde. Žižák byl minule tak najetej, že zmátil i pankivo. To udělal mu monokly. To si píš, viděl jsi to? Viděl jsi to, jak byl rozkopaný? Rozkopal i pankyho. No už to já nevím, dlouho, třeba, já nevím, 3-4 minuty, nevím. Jak prostě zmátil, čenčilátku, Žižák, co? To už je dlouho. Jiduško, to je jedno, jestli je dlouho, jenom my říkáme tu situaci. 2-3 měsíce. Aťka si všichni spolu, Panky, Jura a tam jsi nefasal, taky vyřízený. Takže, tady budeš to. Udělám stopping na svoji boudíčku. A nechám tam Hanky. To ne, to ne, ale pokud by tě sral Lotrando, tak ho, jako vyhoď, protože ty jsi majitel. Já jsem majitel. Pokud tě bude srát, tak ho vyhoď, jo. A ty si vím, že Panky bude tady podle mě chtít zase chrápat a bude se někam chtít nakvartírovat, jako minule. No k nám nejazd, zítra nastávám do práce, mám se sedm. Jednu dobu, prosím tě, předušu, tak dokonce on to zamíkal a vlastně tam chrápal sám a tebe tam ještě ani pustit, to říká Panky. On dělá takové píčovi, naschválí. Zbytečný hovna dělá, víš? Ale já pomůžu každému. Panky mu ne, Panky, jo, jinak tě poslal 2000. Jo. Ale Panky, jsem prezident? Jo, vlastně. Jde domov můj. Dobře víš, že jsi debil. Ale až má pravdu, poslouchyně. No. Budu teďka odtáhli toho fanouška. Tak. Zkáz toho prachy. Přijel jako prasa, tak. Tak. A budu dělat akorát píčovinu. Takže Panky. Zvlád, Zajev, píčovina. Žižák a Jura. Minule, tady byl Panky, tak se rozbil záhadně ten skleněný stůl, že jo? Jako furt tady něco se stane. Tady se vždycky něco jítečko stane. Minule si tě jsem tady vůbec nebyl. Takhle, jítečko, mezi náma. Ty máš názor na Panky, jak už je hodné? Ne. No tak? Tady na to. Že to víme. Ale že mám pravdu. No. Já taky s ním, já jsem tady vůbec nebyl dneska. Jítečko, když to řekneme slušně, to prostě šmej. Ne, to víme. Já to udělám dneska. Když prostě to je pravda. Prostě já ti říkám, jak to cítím. Počkej, já si povím, že jsem je ten ládíček, kdybych měl tohle jinost. To maso teď se přineslo maso v hodnotě nevím kolik, zbytečný peněz, to stojí docela dost, si myslím. To je z mražáku. To dnes no. Panky od peci, víš? To máš tak minimálně 12. To ne, ale to jenom může třeba stát, já nevím kolik to je kilo. Nevím. Pokud je to zmražený, udělám, tak 12. Není to je třeba, kdyby to bylo kilo a půl, kdyby to bylo 3 kila, třeba 500. Tak to stojí víc. Fakt. To je vlastně nevěděl, díky. Tam je vlastně mrazící 100% přirážku. Fajo, tam tu byl. Nezlob se na mě. Já jsem to nezlobím. A jsi nevěděl, že mrazící přirážka je jako víc? Já jsem si myslel, že právě obráceně, protože vlastně jako to maso, když se rozmrazí, že vlastně pustí vodu a že zmenší se. Ano. A je dražší? A když to zmrazíš, tak je, dražší? Je to dražší. O kolik? Já nevím, 20%, 10%. Fakt? Mraz udělá tolik zdražení? Já budu prodávat maso, budu zdražit, mrazit. Ne, já nejsi debil. Víš, jak jsem to? Ty si dáš mlinář a stavíš si strup. Dej mi materiál a já ti to postavím. Zajtra tě přivezu. 10, jo? Tak mládeži, prosím tě, já jim potřebuji, ty jsi tady Ondro? Opět tady je Panky, ty jsem volal, že nechce, aby tady byl. Já vím, že ale... Já se tady stavím ještě večer. Ne, jo bude, protože tady nebude. Já tady nechci. Už je schlastanej, psal mě, že se vůbec nejde. Pak psal jenom na chvilku, teď už je s fanouškem a už schlastej rumy. Ondro, já ti maso neudělal dneska už. Maso přijde jako hovnu. Já se tady stavím třeba ještě v noci, ale fakt v noci. Fakt se stavím v noci. A jestli tady bude, tak bohužel budu prchlivý. Mně to je jedno, protože hele, mě jako ten člověk neublížil, ale vím, že ti vadí, to vím. Když ho dělá zlo? No, no vím. Někdy no. Rejpe, už si rejpe. Jo, někdy rejpe. Rejpe, zlé. Na schválí, minule ta kárka mě rozlobila, že mu chtěl hodit do labe. Takový hovna. Stany prořezáváš, takový víš, píčoviny, na schválí, proč? Nevíš nikdy. Vždycky tady je zlo, když tady je. Tak mu to řekni, že odjíždí. Já jsem si mu volal. No. A odjíždím, no. Chápeš to? Teď jsem mu volal. A řekl jsem mu, on si přijde pro Baťoch. A já si říkám kontrolu v noční. A pokud tady bude v noci,
tak mě přestane natáčet kamera, uvěř. Já jsem prchlivej. Já jsem mu to řekl, já jsem řekl, že ní ho nechce. A on řekl, já jdu na chviličku, já nepiju. Pak řekl, já tady budu, já tady chvilku přinesu maso. A teď už chlastá Ruma. Jako on přines maso, ale... To mě nezajímá, ale prostě toho nechlížo tady, no, tak tím... Protože on vždycky dělá píčovinu, vždycky bude píčovina, vždycky! Kaťo, to co myslíš, Žiželák, že nepije? Jo, Žiželák je budou dělat píčovinu. Takže odešel Žiželák, Žiželák, Jura, Panky a Panoušek, který ustávají, až to do lidí. Přesně, teď si řekni, oni se tady udělají píčovinu, zervují se něco, bude sem záchranka, policie, a zase to bude řešit. Big Bangu se to stalo, psychopat Bangu tam nezvládá. Ještě, a ty odjíždíš ty? V sobotu. No, to víme. A on by tady vykl, že vy jste trval až do pondělí, nebo já nevím, že dlouho, je to tak? Ráno, no. Už jo, ráno. No, tak do, přijedu sem a pak jedu, no. No. Je to prostě zbytečný ten člověk, jako já... Panky a Žižák spojení. Na chvastou se trošku se najedou a budu dělat píčoviny. No, a k tomu Jura? To Jura, do toho kdyby ještě byl autobusák, tak to je píči. Je tam autobusák? No, bez nevím, já jsem zrval Žižák autobusák. Já jsem zrval ráda chlastám. Měl jsem zrval autobusák Žižák? No jo, no to... A on jsme natačený, on je úplně jako vystý... Znáš, že je jakoby najetej, vyfetovaný? Kdo? Žižák. Není vyfetovaný, on je zvolený. No tak zvolený, tak. Zvolený. No jakože tak, jak tak. Co tady máte? Já s ním ráda chlastám. Co tady máte za dvízka na zemi? Co to má za pointu? A nevím, jestli vám bude Ládička vůbec. Láďa všechny zavíral dveře. No Ládiček, ale jsem šel. Ale tam zavíral dveře. Čau Ládičku, jak se máš? Já jsem tě dneska vůbec nezahlíd. Jo, dobrý. Ládičku, nezlob se, je tady trošku smrt, já budu takhle... No, to nevadí. Dobrý, to jsou asi, no. asi víš, nohy. Nohy ti se smrděj. Tak Ládičku, prosím tě, já jsem teď byl u té žabky, ale bohužel tam bylo jenom tohle. Tak jsem ti prostě vzal jednu krabičku, jo, a dám ti ještě cigaretky, jo. Prostě tam nic nebylo jiný Ládičku. Nic tam nebylo, já bych ti vzal jakýkoliv, ale tam nemá žádnýho plastáka nemá, jo? Až jsem ti vzal, počkej, ještě ti dám cigaretky, jo? Na jo, Ládičku, nikomu nedávej, jo? Jo? Počkej, ty jsi jak u výslechu. Přiznejte se, kde jste dneska byl? Přiznejte se. Za odbíru. Tak jo, tak si to nějak rozděláš, jo? Jo. Jo, ty tam ještě jedno máš, tak to už ti, jo, máš tam půlčičku. Tak to ti stačí do zítra, ne? Do zítra vydržíš, jo? Tak dobrou. Dobrou. Já se ještě hodím jenom okru tady je a půjdu. Beri tady je? Čus, zase tady je pan Panky, já se tam stavím večer. Ne, nestavím já Panky, já vím, já ho nestavím. Já se stavím večer a pokud tady bude, tak víš jak to dopadne? To je hrozné vysílat. Víš jak to dopadne, když tady bude? Vyhodím. No, dám mu pusinku na dobrou noc. Jo. Teď jsem mu to řekl, ty vole, že kurva... Už teďka. Já vím. Prostě to je píčovina tady, aby dělal hovna. Dobrý den, dobrý. Nelekněte se večer, by tady byl nějaký povyk, on tady je Panky, který ho tady nechci, takže já pak si tam přijedu večer, aby tady byl nějaký povyk, tak jenom ho vyhazuju, jo? Jo, děkujeme, já vím, že zaplať pán Bůh, no, ty jsou v trapu. Já si s ním poradím, asi si myslím velice v bytě a snadno a rychle. Panky, se sleduješ, neber to vezmi, ale vždycky děláš píčovinu, není, aby jste nedělal. Tak prostě bohužel, hele, jak to blíká, to je nice, vole, to je niceovka. Dobro, tak žádu a... Chodím tady ještě večerko na kontrolní očko. Daj mi žabičku. Pakva. Tak dobrý. Já jdu, mládeži. Tak jenom mu řekněte, ať počítá Panky, že přijedu večer na kontrolu a jedu speciálně kvůli němu. A už to jenom, že jedu kvůli němu, mě to nebaví. A pokud tady bude, tak mě to nebude hodně bavit. No, Alešku, odešel, třeba Panoušek, budem, třeba spát, já za to nemůžu, nemůžete jít bez... Ne, tak ale do baráku, neber to do baráku. Do baráku nevezmete, ne? Ani já, ano, no. Třeba tady, ale já... No, ne, no, jasný, jenom mu řekněte, Čenčátku, jenom mu řekni, že se tady stavím. Dneska se tady stavím. Aleši, jelikož Panky odešel, Panky, no? Žižák, Jura, no? Kde Panoušek je úplně chlás a cigarety tam. No. Takže budu vypadat? No já hrozný, to bylo nějaký fety prášky. Hele, řekni mu, že třeba přijedu v 10, 11, o půlnoci, že se dneska stavím. Takže ho, prosím ho, velice slušně, ať si vezme batoh a jeho zájmu jde pryč. Jo, to já mu řeknu. Víte, jak by to nedopadlo lidi? Zbytečný, jo? Já nechci mít problém, kvůli nějaký... Nebudete mít, nebudete mít. Ale
spát. Když spěte. A my spíme, ale já třeba když, oni nebudou. Když tak mě prozvoň, kdyby to hořilo, jo? No, hlavně, že Žiželák úplně nechlastá, víš? No, no. Tak jí dál doma. A do toho si hodí nějaký prášiček a bude to v prdeli. No právě proto. Víš? Vlastně mu to neber to vezlím, ale oni pak jsou vyspírovaný najetý a to je hrozný. No. To je hrozný, on tebe... To se bojím, já. I Žižel do tebe naskočí klidně, protože víš jako... Ale já to beru jako v obraným systému. Já vás tady chci chránit a celý Big Bear, chápeš? Já to beru v obraným systému. Já neříkám, ale když se spojí se s Punkem a prostě bude průser, zbytečnej. Nechceme žádný záchranky, policie, nedej bože. Nechci na nikoho skákat, jedno s druhým. No tak ty radši, tady jsi rád, že stojíš. Čenčák, kdyby se to dělal, tak tě prozvoň. Pokud mě prozvoň, já sem pojedu, tak už sem poběžím, jo? Jo. To už poběžím. A víš, že když poběžím, tak to bude jako, víš co, nic moc. Jo, taky se bojím, neboj. Dobře, tak... No? Taky. Jenom aby mu řekla, ať jde do prdele. Jo, můžeš, no. Se musí přijít, ne? Sváně se mi nechal, já jsem řekl, ať se ho odnese, protože je prej těžkej. Nechce s ním tahal, ať se ho odnese a jde pryč. No víš? Tak, ale... No. A když tady zůstane, já se s ním pohouzím, to jedno. Prostě já ho znám. Já vím, že tady byli nějaký dva kluci a... To bude fanouško. Víš, že taky znáš, ne? Znáš ho dlouho dobře? Můžeš po něm říct jednu dobrou věc? Ne. No, tak vidíš. O to se mě jedná. A zbytečně pak tady bude hračka, policie, záchranka, zbytečný. Oni dva prostě najetý, někdo do nich něco řekne, přijet se, já nevím, autobusák, mi to taky tady byl takový píčoviny. Ten šel ráno do práce, jsem ho potkal ráno. Autobusák? No, bylo asi oni kolik. Jsou, oni jsou asi u tý Petry, protože tady nejsou. Klárkas. Přišli, jsem je viděla přijít a zase odešli, před hodinou asi. Že mě na maty, to je divný, ona bere až 12. Nevím, ale ne, přišli, viděla jsem je přijít ve dne, ještě to bylo, no. A je to asi hodina a půl, tak zase šli obě. A jeho jsem viděla ráno jít do práce. Ale někam šli v obě šli. No, jo. Stavím se večer, kdyby tady byl pověd, tak se nelekni. Kdyby tady byl křik, tak se nelekni, jo. No, ne, tak já... Ty tě znáš, jak zvu. Ah, jo? Dobrý. Tak pa, zítra vezmu voželáníka. Jo, dobrý. Čau. Tak. Takže jak jsem to s nima pohovořil, to znamená, já jsem ještě volal Pankymu, že on si nechal sváně batoh. Ať si ten batoh veme a jde pryč. Já si teď dělám ještě kontrolu. Za hodinu, za dvě, za tři. A pokud ho tady najdu, tak to musím říkat, přestane mi natáčet kamera. Protože to není dobré, aby tady byl. To není hodný člověk, když ho znáte, ne? A to už budem. Jo, vy spínkejte, kdyby tady byl nějaký pavý, tak se nelekněte, to jsem já. Jo? Si tady přijedu, jo? Máš všechno, jo, nějak? No? Byl tam nějaký kočandy pěkný? Potkal jsi nějaký kočandy pěkný? Přiznejte se! Vědej. Kočandy? Jej, jsou pod tou pergolou velkou. Budeš si rád za Žulínkem dneska? Nebudu. Nebudeš? Ono pršilo, jak jsme se schovali tam, ne? A vy jste si jakoby spojili s takový kámoši vy dva, ne? No nevadí, ono normálně. Víš, jako dobré. Dobré. Beránek, já to dadím. Jo. Dobrý, večer ještě vidím kontroličku, jo? Tak zatím dobrou. Dobrou, je bingos. Krásný váhý večer. Tak jde. Klárka? Ježiš, já jsem rybu. Já jsem takový debil, vole. Teď já mám světilko, kámo, hele. Chápeš to? Já celou dobu jsem mohl intervjuovat takhle. Já jsem takový debil, vole, hele. No nic. Příště bude chytřejší. No ale světilko si použijeme ještě večer. A posvítíme si na tebe materničko. A jak jsem slíbil, tak jsem tady. Máme cca 4.12. Nic mě Pankyně psal. Možná před hodinou a půl. Musím se podívat, že bere batoh a jde. Čekej mi, kdo to psal. V pohodě, beru batoh a valím. 20 hodinu a čtvrt. Nepsal. Takže uvidíme, jestli to myslel takže okamžitě, anebo výhledově. Jo. Vrtou panky. Víme, jak by tady dopadlo. Však. Takže úplně tady nepotřebuji žádnou atrakci. Sobotu odlítám. No a myslím si, že i tak ty dva týdny, co tady třeba nebudu nebo nevím dlouho, se budou trpit brikulose.
protože every day, vlastně dvakrát denně až třikrát, nebude mít dozor psychouš. No a to se opět dozvědí ostatní herci, Močálové, Cicák a podobní. No a budou chtít sem chodit. Možná opět Kája, možná Zubejda, možná Lopy, možná nevím kdo. Zatím ticho. Tak je možná, že odešel. Vidíme. Ale víme prostě vždycky, že jsou atrakce, jako vždycky. Že to Žížela jako Trando, takže bychom řekli, jako kde je první Močál. Močál jedna je Funky, druhý, to je si o Trando nebo Žížák, to je tak na stejno. A asi Žížák nevím, jestli by někoho loupil. Což víme, že o Trando bez problémů. Jo, ale vlastně kdyby našel člověka v lese totálu, který by koukal 100 000 kapsy, tak bys to nevzal. Ticho tady je. Ticho, klid. Kočička, nebo co to je? Open výzka. To je divný, ne? Je zdravý. Haló. Vím. Panky odešel? Ne. Kde je? Kde je Panky? Trochu vedle? Jo. Ale nejsem si jistý. U Haničky? Ne. U Ondry? On říkal, že tady kde je. Co? Pak že jde někam bokem. No. Jakože v baráku někde je? No, to nevím. Ale bude tady se někde asi válet po okolí. On někde válet, jo, ale... Tak kam vyšel, že v noci? Víš, co to je? A batok si vzal? A on není ani za Lotrandu, tady není, víš o tom? Hmm. Tady někde, možná si nejsou spolu ještě. No. Já si zavřu, jo? Nevadí ti to? Dobrou. Psychodan tady. Tady. A potom konec.
Trandem. Jsme byli zutrané ve městě. No, jako asi možná na nějakých strávě, že jo. S tím je chudba. Musí být nějaký hotovej. A tady vás hodla teď. Ono prostě nejde zapnout. Zdíželákem taky asi. Že se bude na kaničce. Tam je křiček. Křiček je šedý z úru. Křiček je z úru. Zpívám Žižák, Čenčátou. Jo, zpívám Žižák a Čenčáta. Takže jsou prostě s Lotranem někde. 100%. Takže on věděl, že se přijde podívat kontrolu. No, bej, no tak vole, já s ním se neudělám. No a předpokládám, že zítra se opět zjeví. Někde budou se flákat po městě, pak si je možná opět nad ránem. Tak, lidé. No a můžete typovat, jestli zítra starý punky zjeví. To si puste další dílos. Ty moje kárko, pim. Hasta la vista, baby.